Dobré ráno. Tak je to tady konečně první závod mistrovství Evropy v rallycrossu. Já se na to moc těším. 10:30 odlétáme směr Barcelona. Pak už to vypukne. To není moje. Vůbec není moje tohle. Takhle. Nováčku. Ty nejenom, že máš vole úplně na zemi, ale ty ještě máš děravý, viděl to? Viděl. Máš děravý bod, jo. Jsi prdelné. To je ostuda zase. Vlogujeme. Jsme v Španělsku. Barcelona, to už si říkal. Ale v Španělsku a Barcelona. Co hledáme? Restaurace. A už jsi našel? Jo. Jo. A pak už se tam koupat? Ne. No, ty... Ne. Já ne, ne, ty jo. Já taky ne. Ty ne? No, já ne. Když jsi koupal? Tady peníze taky byla kusel. To radši dávat nebudu. Proč? Nemůže, víš, kdyby zůstal doma věnován. Nebo GDPR. No jdeme se najít, že mám hlad jako svíňa. Jasně. Kdyby v tom letadle už ti ani nic nedají. Tak covid. Ne covid, prostě low cost. OK. Jedno! No, tak už jsme v Barceloně, to už jsem říkal asi třikrát. Jsme tady už od úterý, protože zítra máme focení někdy po čtvrtý. Takže tady už není tak brzo, když to závodí až pátek. No, ale zase tak mi to nevadí, teď jsme měli skvělý oběd. Se tady vykoupeme, pak se přesuneme na hotel, který máme zde vedle okruhu, což je třeba půl hodiny, možná tři čtvrtě hodiny autem. A tam přijedou kluci do servisu, kde je vyzvedneme, budu se mít taky na hotel. Nevím, jestli už dneska začnem stavět zázemí, začnem stavět servis, nebo až zítra. Zítra je to focení, takže tam už musí všechno ready. Těším se moc. Myslím si, že to bude dobrý závod. Ta trať je moc hezká, na Cityku jsme mákli, takže věřím tomu, že se nám bude dařit. Spotřebovat mi bude jiný. Tak jsme v servisní zóně na prvním závodě mistrovství Evropy v rallycrossu, na prvním letošním závodě mistrovství Evropy. Za náma můžete vidět dva kamiony, jeden tam na prosu, kde je auto Tetřeva, neboli Jiříka Šusty, a za náma je doprovodný zázemí, doprovodný kamion můj, který používáme i na rally. Zádu je skovaný Citygo. Tady je Volkswagen Caddy, který jsme si půjčili na letišti. Teď postavíme část zázemí, protože zítra kluci budou pracovat na autech a odpoledne máme photoshoot, nebo jak se to jmenuje, nějak tak. A ještě předtím asi pojedeme k moři. A dobrý, je krásně, 33,5 stupně. Za náma elektrický stroje, hodně nabíječek. Nechtěl bys tak okomentovat. Co? Nechtěl bys tak okomentovat. Dávají plachtu na stůl. Vy jste to neviděli.
Mám hlad. Máme to z půlky hotový. Litovou uděláme. Teď jdem na večů. Zítra dostavíme servis, kusy budou pracovat na autě. A pak začíná focení. A ve čtvrtek jsou, myslím, přejímky a takové věci. Co jsi říkal všechno? Pátek to závodí. Tak co mám říct jiného? Nevím, co jsme teď tady dělali, no. To jsem říkal, ty vole. Tak se rozluč s náma a uvidíme se zítra. Uvidíme. Tady takhle. Za tou tribunou. Krát se to musí celý oběd. Ale z dušenou čáru to je tak 500 metrů. A je to tady nádherný, byl jsem si podívat na trati. Jsou tam nějaký změny, hlavně v první zatáčce, po startu. Trať je nádherná tady jako obecně, prostě je to okruh Formule 1, je to tady vidět, každý detail, každá čára, všechno je krásný, čistý, upravený. Nádherný počasí, co víc přát.